Takže ahoj, zdravím vás Jaromík a po dlouhé době vás vítám u dalšího videa na mém kanále. Dneska to bude trošku kratší video. V podstatě jde o to, že bych se vás chtěl zeptat, jestli byste chtěli ode mě let's play nebo takový playthrough Vovka. Jednalo by se o nějaký leveling od jedničky do stovky, nevím, jestli to doleveluju do stovky, každopádně o nějaký leveling postavy, kterou bychom si vytvořili. Můžete mi do komentářů napsat, jakou rasu, nebo třeba, jakou rasu nebo klasu byste chtěli, abych hrál. Pokud byste o to stáli, můžete buď teda napsat komentář, a nebo dát like na video. Pokud to nechcete, dejte dislike, je to na vás. Každopádně to je pro tohle krátké video všechno. Já vám děkuju za to, že jste se na to podívali a budu se na vás těšit u dalších videí. Zatím se mějte a lajkujte video. Čau.